Otte z nás přejmenoval, aby jsme se zásadně vyhnuli debilním kecům těch amerických buranů. Aha, takže... Guglielmo Marino. Dámy a pánové, neuvěřitelný výkon. Je Taylor stroj? To uvidíme teď! Tvoje služby budou dobře odměněny. Bastardi. Mám rád lidi, co si dokáží stát za svýma souvajální ke způsobům, které jsou v mé rodině. Od chlapů jde jen a jen samá chvála.